Čus, vítáme tě u nového videa. Čau, Hane. Čau. Dneska si natočíme video, které zajímá spoustu lidí, protože budeme s Hanem rozebírat, jestli je lepší Skyline anebo Supra. Tohle je hodně ožahové téma, hodně lidí to řeší a já jsem zvědav i na váš názor, takže zrovna mi co přijíždí. Ale. Tohle je super Skyline. No o tom se podíváme někdy příště. Každopádně jdeme se pát dovnitř a jdeme rozebrat tuhle problematiku. Tak, konečně jsme se dostali do garáže, mezi tím, co přijel kamarád s tím autem, co jste viděli na začátku, to jsme tady asi tak na hodinu a půl zachycali. Každopádně my jsme se s Hanem takticky postavili už každý na svoji stranu, protože já jsem to video nechtěl točit sám, protože budeme diskutovat o tom, jestli je lepší Skyline anebo Supra. Ještě než začneme tohle video, chtěl bych ti představit portál Car Vertical, protože pokud právě ty scháníš své auto, anebo máš už své auto a zajímá tě jeho historie, tak rozhodně tenhle portál vyzkoušej, protože díky Car Vertical se dozvíš spoustu důležitých informací, jako je počet na těch kilometrů, jestli auto bylo v půjčovně, jestli není hledané, jestli tam je STK, jestli tam je pojistka, jestli bylo bourané, kolik majitelů mělo, odkud je dovezené a spoustu dalších informací. Takže pokud chceš, hledáš svoje auto nebo tě zajímá historie tvého auta, nabíhej na link pod tímhle videem, anebo zadevej tenhle kód a získej ověření svého auta na Car Vertical se slevou IT. Já nevím, asi k tomu řeknu první pohled, asi jste pochopili to, že stojím tady, tak znamená, že je za mě lepší Skyline. Ale samozřejmě svoje plusy má i Supra. My s Hanem to můžeme dost dobře posoudit a proto jsme tu dva, protože Han je jeden z mála lidí, kterým dávám do ruk moje auta a mají důvěru v to, že můžou v ní jezdit. A s Hanem se docela často chodíme projet, aby ty auta nestály, že samozřejmě, aby to jednou nebylo líto a druhému. To je třeba jeden, chvilku jede jeden Skylinem, druhý jede Supra a pak se prohodíme. Prostě to má Han strašně těžké. Skyline nemáme tak dlouho, ale musíš uznat, že to auto je funkčnější ve větší rychlosti. Ano, to musím. Jako, ale bez toho strach. Tak, tohle je fakt hodné auto, se kterým se dá normálně projet. Tohle není auto, se kterým se dá normálně projet. Není to podle mě jenom tomu. Ale je to nudné. No je. Na nižších rychlostech je to strašně nudné. Jakože u Skyline, když se vozíte, tak fakt cítíte to, že prostě čím víc tomu šlapete na plyn a čím víc jedete v tom extrému, tak to auto mnohem víc funguje. A v těch nižších otáčkách je to takové, že jako se přemysťuješ prostě s autobusem. Já bych to tak jako přirovnal. Stihnete si prostě zakouřit, dát si oběd a nevím co ještě. Budeme se bavit konkrétně o těchto dvou typech auta. Samozřejmě vzhledově, tohle má ostřejší hrany, tohle je fakt celé zaoblené. Jako, ty vole, je pro mě asi těžké říct, co je hezčí. Určitě mi pište do komentářů, jestli je to pro vás Skyline nebo Supra. Pro mě je to asi ten Skyline. Zvenku vzhled je jasný Skyline. Samozřejmě mě vidíte, to. Japan Racingy. Ale jako vzhledově je to za mě hezčí ten Skyline. Já tam mám v plánu ještě nějaké věci udělat, ale prostě ta modrá tomu brutálně sluší s nějakýma karbonovýma doplňkama. Je to fajn. Když se budeme bavit přímo o tomhle autě. Mám tady Sparko sedačky. Nejsou vůbec komfortní. Ne, ani to. Ale jsou funkční. Jako jsou fakt tvrdé. Krásně tě chytnou. Ale co třeba musím říct, a nechci disit značku Sparko, Races RS té jedničky nebo dvojky, jsou sedačky, které jsou mnohem levnější a za mě splňují takový ten zlatý střed. Hej, jdu se projet sportovně, chytí mě to, udrží mě to, ale chci se normálně projet a je to komfortní. Tady se nebavíme o komfortu vůbec, je to prostě takové nic moc. Samozřejmě interiérem zase za mě vyhrává Supra. To tak tady je to strašně strohé, úplně je. Jednoduché. Nudné, je to nudné. Mám tady teďka tenhle retro volant, asi uvažuji, že si koupím jiný, když jsem tady chtěl zachovat, ale asi tu nechám tenhle. A ty budíky jsou takové nějaké, a ten středový panel celkově je prostě takový, nejsi z toho tak unešený, protože do Supry, to necháme zase ukázat Hana ten interiér, tam když si sedneš, tak to tě prostě zavře a reálně ten interiér navrhoval. Už ten, kdo navrhoval prostě interiéry jakoby v letadle. Tak navrhoval to Supru, což je halus.
Je tady dost tvrdý podvozek a musím ho změnit, ale funguje. Jakože relativně, docela dost odskakuje, ale zase jim přijde, že to jako funguje. Jo, to. Ale všecko tady prostě je takové, necítíš se v tom úplně brutálně tak dobře jako v té Supře. A fakt musíš řezat palbu prostě. Ale zase mi přijde, že to je mnohem stabilnější, kamo, než ta Supra. Jo, to je. To jo. Tady vlastně teďka je single turbo a v Supře je biturbo. Vlastně s Patrikem se tu koval kompletně celý motor. Možná spousta z vás už viděla, možná ne. My ještě budeme řešit nové turbo. Ale je paradox, že spousta lidí i v driftovém světě, kamo, jezdí spíš ty tvoje Zeta než ty RBčka. To. Ale já si myslím, že to je proto, že ty RBčka nejsou prostě tak dostupná záležitost. Nejsou dostupné, hlavně ty, aby bylo funkční, tak to musíš Matě předělat. Na to je pravda. Vlastně, který nemusíš to je pravda. A průběhově se zase bavíme o tom, že samozřejmě to biturbo na té Supře, zase se bavíme o těchto dvou konkrétních modelech, ne aby se toho někdo chytal. Nebo spíš bych mluvil přímo o těchto dvou autech. No tak, tak. Samozřejmě Skyline třeba s normálníma sedačkama už se mi třeba bude mě líbit no, mnohem víc. Já mám ty originální sedačky. Já vím. Zarostlé lopuchama tam na zahradě. Tady tím, jak je to single turbo, tak fakt to musíš prostě držet a drtit, aby to je... Bavíme se třeba o 4,5 tisících tak, otačkách. Tak. Uvidíme, jestli to nové turbo vyřeší nebo ne. Zase přesně, tady, když jedeš v klidu, tak tě to nebaví, ale když řežeš, tak je to prostě masakr. U té Supry, tady zase jedeš a dostaneš takový ten pocitový kopanec. I ty vjemy toho auta jsou prostě úplně jiné. U té Supry zase jedeš a plynule to prostě navazuje. Tam se mi líbí, jak připínají ty turbo. Ano, to je porno, tam prostě od 3200. Tam si sedneš a je to zábava, prostě z každé, furt se tam něco mění, furt je to nějaké záživné. Tady je to prostě, to auto jako i vypadá nádherně, tak je také strohé. Jakože prostě čistě na to, aby si valil a musíš to, nebo uspokojit to člověka, který chce fakt jako řezat. Přesně tak. My tady jsme teďka pod 500 koňma, bohužel, což mě mrzí, ale je to proto, že já blbec jsem zapomněl objednat. Takže nové turbo je na cestě od kluku z Race Shopu. Potom pojedeme znova na brzdu, dostaneme se 500 plus, 100%. Upřímně ten výkon podle mě i tak stačí, jako. Hmm. Jako co si budem, tam je teďka nějakých podle mě 460, no, já to nevím přesně. 450 nebo 460. A jako stačí to, fakt to stačí. To se mi tady na tom autě nelíbí, je trošku kosmetika, ale je to proto, že to auto 2 roky stálo. Jestli to bude měnit, tak tam bude stejně GTR Qua kapota a bude tam nový GTR narazník s tím lipem, budou tam Prahy a bude tam zadní narazník. Zatím jsem to neřešil. Co mě štve, tak na sedana se dělá BN body kit. Hmm, ale na kupečko ne. Kamo, kdybych si mohl dát na kupečko BN body kit, takhle ty střechy, tak to okamžitě kamo tam narvu. Fakt to vypadá dobře. Chtěl jsem nové lampy. Nové lampy, ne GTR, ale GTTčkové. 52 000 na eBay. GTRkové okolo 105 tisíc, něco takového. Docela masakr. Nevím, jestli to budu hrotit, takže pokud máte někoho na renovaci světel, tak klidně mi dejte nějaký tip, protože to musím nějakým způsobem vyřešit. Co to kurva mě učíš? Co mě tady baví, je samosporný diferenciál. Baví mě to velmi, je tady kas, je daný na vlastně... A je to boží, jakože fakt je to boží. Já jsem s tím na Friendly Festu driftoval. Dáme tu nějaké záběry. A tím, jak je to obrovské, tak to se kamo úplně vodilo, to bylo bomba. Chybí tomu rejdy, bohužel, ale prostě fakt šlo cítit, že prostě sebou vezeš fakt jako kus materiálu a je to prostě velké a šlo to úplně tak lehce. Takže to mě tady jako dost baví a to mi na Supře upřímně chybí. Ale na Supře máme zavařku a musíme to připravit, protože letos jsem se zařekl, že natočíme nějaké zimní drifty ze Supro a ze Skylinem. Takže to budeme muset vyřešit. Je to tak, kamo, to vytáhneme na sníh, dáme tam zimáky a jenom s tím zajezdíme. Já se na to brutálně těším. To bude hec jak svině a bude to boží. Co by si řekl ještě ty za pohledy na to? Na tohle auto? Mm-hmm. Nevím, co k tomu jako ještě pořádně říct. Říkám, ten komfort tam není, to jelikož tam prostě nejsou ty sedačky, které tam byly. Co se týče jízdních vlastností, tak jo, je to strašně jako, že boží, je to brutálně přesné. Vlastně Evo je taky úplně jako brutálně přesné, jako skoro. Ano, to máš pravdu, to je hodně podobné jako Evo, teď mi to došlo. Ano. Protože v Evu, aj tady, když jedete, a fakt jako jedete do zatáčky a zatočíte do ní, tak to není, v Supře je to takové, že jako zatočíte a to auto udělá to jako trvá, tak jako. Plynule. Ale v tom Skylineu i v tom Evu, prostě vy zatočíte a to auto je jak kdyby přidělané k zemi a prostě z ničeho nic změní ten úhel a jede prostě tam.
To je jako fakt brutální. A to si myslím, že je obrovské gro toho auta. Ale to záleží fakt jako člověk od člověka. Tebe právě že baví to, že je to brutálně přesné a že jako že s tím chápeš, že si s ním dá jako jet rychle a že tě to takhle baví. Mně osobně, jako já mám radši trošku komfortu a se s tím autem můžeš trošku prát. Už nejsi nejmladší. Právě. Ale se s tím autem jako by trošku musíš prát, nebo prostě je tam nějaká ta zabava i v těch nižších rychlostech. Tohle auto to prostě to nenabízí. Ne, tohle takže v nižších rychlostech nefunguje. Já prostě to super mám radši. Ale jako je fakt pravda, že když se jdeš svést do zatáček, tak prostě to je robot. Fakt je to robot. No. A přitom je to vlastně jakoby staré auto pořád. Ale máš pravdu, že to mě nedopadlo nikdy, ať je to přirovnání říct. A jakoby řízením je to fakt jak to Evo. Samozřejmě se to nechová v těch zatáčkách jako Evo, protože Evo je čtyřkolka. Ale je to precizně, nechci říct precizně, je to hodně přesné. Je to fakt hodně přesné. A představte si, že jedete do zatáčky a fakt uděláte volantem jenom tohle, a to auto se vám tam prostě katne a letí tam. A v té Supře uděláte to samé a toho to tam tak jako plynule najíždí. Tak, prostě. No. A co musíme uznat, tady je nějaký max speeding road podvozek, úplně jako vlastně jako low budget, to je něco jako TAčko. Je to uskákané, je to relativně funkční, relativně. Vem si tam jakoby, teď to nemyslím špatně, ale jako low budgetový podvozek a to auto se chová dobře. Na Supře byl dražší podvozek. No, to bylo hrozné. A to se nedalo řídit. Absolutně se to nedalo řídit. Tady je teďka objednaný od kluku z race shopu BC Racing a s tím si myslím, že to auto bude úplně ultimátní. To bude brutalita. Já jsem dlouho nedával upřímně jakoby na to, že hej, musíš mít dobrý podvozek, ale od té doby, co jsem to poznal na Supře, pomaličku k ní přejdem, tak jsem začal ten podvozek fakt řešit, protože jsem nečekal, že to udělá takový rozdíl. Jenom taková zajímavost ještě, já to mám samozřejmě vyrušené, protože si to podle mě všichni dávají pryč. Skyline má natáčecí zadní nápravu. A jaký je v tom rozdíl? Vyjel jsi v tom? Nejel jsi v tom? Já jsem s tím nejezdil, takže nevím, protože já jsem to už takhle koupil. Mě vlastně fakt zajímalo, že jestli to bude ještě přesnější, nebo jestli to bude ještě lépe chovat jako zatáčka. Strašně mě to zajímalo. Teď se to chová líp. Naposled jsme si pustili projekt, jsem to zkoušel. Teď se to natáčí, jako by to auto. A trošku jinak se natáčil, ale jako šlo to, prostě se natočil. Takže nevím, jak to funguje, ale tady je to vyrušené, ten kit, vlastně tam koupíš takové prostě redukce na to a dáš to pryč. Co se týká ještě plánu se Skylinem teda, abyste věděli, abychom to ještě dokončili, tohle auto, tak chtěl bych plastový GTR, narazník a Prahy a všecko, ale to je extrém. Takže budem tam dávat asi nejspíš GTR body kit z laminátu. Ještě nejsem furt 100% rozhodl, ale chtěl bych. I s tím lipem, tu GTR-kovou kapotu bych tam chtěl. Chtěl bych tam jenom jiný volant, dát tam racy z pasy, ty s těma polštářema, aby to bylo komfortní. A musím si najít nějaký názor, důvod, chápeš? Ještě jsem uvažoval trošičku, to mi řekněte. Já jsem uvažoval, že máme už karbonové křídlo zadní, tak jestli nedat i karbonovou kapotu. Protože si myslím, že by to mohlo vypadat dobře. Kámo, já si myslím, že by to tomu autu dalo zase úplně jiný vibe. A můžu vám prozradit jednu věc, teďka se tam bude dávat ještě repas folie, protože ta folie mě na tom baví. A hlavně s tím autem teď chci jezdit, protože jsem ho 2,5 roku neměl a chtěl bych ho využívat aktivně. Potom to auto půjde do šroubku, ale nevím kdy vůbec, absolutně to neřeším teďka. Je tam i nějaká koroze a je mi to vlastně teďka úplně jedno. Teď chci fakt prostě jezdit a až to půjde do šroubku, tak se z toho stane úplná p***a. Jakože fakt z toho postavím úplně nesmysl. Je fakt, že na to jako, že to auto přijelo, tak jsme ho ještě ani neviděli ze spodu. Tak, jsme se nedívali. Vůbec. Vlastně dělali si to, co jsem si ještě vzpomněl, Patrik tu něco vyvařoval tady a ještě taková zajímavost, dělali si to přímo na zakázku s vody. Nekupovali se nikde a dělali se přímo na zakázku na tohle auto. Ještě než budem pokračovat v tomhle videu, musím ti líknout jednu věc, protože pro tebe chystáme kolekci ze Suprou. Je to limitovaný design, bude tam jenom omezený počet objednávek, bude tam obraz, budou tam mikiny a spousta dalších věcí. Je tady tenhle čistý design ze předu a tahle fotka ze zadu, u které je napsaný docela fajn text a já si myslím, že se na tuto limitku můžeš těšit. Bude se dát objednat jenom pár dní, pak už nikdy tato limitka nebude. Takže pokud chceš, kontroluj Instagram Footbokem a DJ Luckyboy a dozvíš se už brzy, kdy bude drop. Takže uvidíme. Jako já s tím teďka mám plány prostě jezdit, to je pro mě důležité. Můj plán je taky na tom nechat Japan Racing kola. Tím bych chtěl potěšit všechny, co nemají rádi tyhle kola na mojím Skylineu. A i přesto si je tam nechám. Protože na Supře máme naopak zase worky, kladané třídílné kola, dražší. Ty budeme limcovat, to si řeknu za chvilku. Ale je to každého věc, co má na autě. Je to i vaše věc a nenechte se do toho kecat. Děláte s touto podle sebe a pro sebe. Tak Hane, já ti teďka nechám prostor u Supry, protože já ti do toho budem skákat svýma nějakýma názorama. Ale Marku, majitel přišel.
Nevyhodíš nás z garáže ještě? Jsem sladěný na vole. Nevyhodíš nás z garáže, prosím tě. Ne. Ne? Můžeme to ještě být? Jo. Kolik je? Ty vole, může přes... Ale ti to. Že si to ty? Koupím ti dvě klobásky, ne jednu. Dobře, jednu? Dvě. Tam ti k tomu aj hořčice? Okurku, hořčici, chleba a beraní dobře. Jsem viděl, že jsi dobrý, kámo. Tak pojďme na supříčku. Samozřejmě ikonický zadek určitě je. Mně se líbí ikonice i ze předu. Mně se líbí tak i tak. Ten skanér samozřejmě ze předu není úplně tak zajímavý. Ty zadní světla samozřejmě jsou úplně... On by byl zajímavý, kdyby tam byly dodělány ty věci, ale... Jo, to jo. Když se budeme prostě konkrétně bavit o téhle supře, kdyby ten Skyline třeba měl ty sedačky, jak jsme se bavili, a byl více komfortní, tak třeba bych se fakt rozhodl pro to. Mně se tvar supry jako líbí, ale když jsem ji viděl poprvé, tak jsem z toho nebyl vůbec odvařený. Nebavilo mě to, a i když tam byl ten podvozek a všechno, tak to nebylo úplně protože jako... Protože to bylo vysoké, zabavné. Podle mě. Ne fakt, já si nemyslím. Protože to bylo prostě vysoké. Jako to by the way, kde jsou ty kola, ty 19, co jsou vedle? Mm-hmm. Myslím, že ty by tomu taky slušeli, ale já jsem se zavol... Jo. Vlastně my jsme tu dva. Aha, asi chápete, jaký je naš oblíbený design. Jinak tohle je vlastně B-Lucky, tohle na Footbokem nenajdete, je to můj takový brand, který bude vyloženě o všech věcech, které mají řidítka, volant, kola, motor, jezdí na naftu, na benzín, to je jedno. Prostě cokoliv, co je spojené s motorsportem a s věcma. A budou tam všechny různé věci. Teďka to chystáme, za chvilku to budeme startovat, ale dávám si na čas, nehrotím to a až to vyjde, tak to vyjde. Ta Supra, jak se složila na zem, kámo, tak mě baví. Jo, a i ten zaoblený tvar, jakože třeba já mám radši osté tvary, ale začalo se mi to fakt jako líbit. A hlavně člověk by se v tom musel prostě svést a potom jako se mu prostě zalíbí i ten venek jako celkově. Já nevím, prostě jsem se už do toho tak zahleděl, že to je komfortní, zároveň ten interiér jako fakt nádherný a teďka po výměně toho podvozku se to chová úplně božsky. Jako jet do Prahy s tímhle nebo jo, s tamtím, no, tak já jedu vlakem, jedu tímhle. Chtěli jsme jet na sraz do Bratislavy. Kluci mě přemlouvali, ať vezmu Skylinea a Luky pojede Suprou. Já jsem říkal, že rozhodně tím jako nepojedu. Fakt ne. Tímhle bych jel fakt úplně kamkoliv a jít do té Černé hory. Jako to by jo. Vůbec nebyl problém. A tohle auta prostě zábava. Tam to je strohé, přesné a tohle prostě je čistá zábava. Tohle tě baví v malých rychlostech, ve vysokých rychlostech, baví tě prostě projev těch dvou turb. Ze začátku je to prostě taková píšťalka. Jo. A potom se to prostě změří na hrom a blesky a letí to jak blázen. Do 3000 je to takové jako, že hej jsme kámoši a potom se to přepne, že... Jako určitě můžeme natočit pokračování tohohle videa v tom, že půjdeme projet Supru, půjdeme projet Sky. To by mohlo být fajn. Ale dneska si to dáme statické a vyloženě o tom pokecáme, protože s tím fakt jezdíme. Jako co mě brutálně baví, tak tohle je prostě úplně štok auto a je krásné. Nemusíš prostě nic. Kamo, je krásné, dáš tam kola, složíš to na zem a prostě nemusíš nic, tam je dodáme stříška, to je jako takový doplněk, možná by to chtělo... Dát jenom takovéto lipo s těma dvěma náfukama, ať to jako je podobné jak ty Prahy, ale jako na to tom autě nemusíš dělat vůbec nic. Tak je z 15, to taky. Můj taťka seděl, když jsme to dovezli a furt uvažoval, co mu to připomíná. A pak přišlo na to, že mu to připomíná Reynoka. On furt říkal, já nevím, co mi to připomíná, protože seděl, díváš mi se na to. A on potom říká, hej, mi to připomíná Reynoka strašně. Hmm. A paradoxně, byť jsou to jakoby dvě takové auta spjaté spolu, tak tohle je brutálně zaoblené a tam to je brutálně ostré. No. To je úplně halus. A ten interiér samozřejmě, to musíš říct i ty, prostě interiér je mnohem hezčí než Skyline. Nemusíme se bavit. Tady si prostě člověk se, ne. Máš všechno prostě fakt natočené čistě na sebe. A tady, na to, že, jako, že řidič má spoustu místa a spolujezdec má ještě více místa. Kámo, jakože u spolujezdce je to extrém, jako to je fakt, jakože to je bomba. Jako tak, můžu si zkusit sednout dozadu, jestli chcete, ale je to úplně k ničemu. Ty zadní sedačky tam jsou prostě podle mě jenom proto, že je tam chtěli jako dát. Hmm. Ale aby někdo seděl vzadu a tady seděl někdo komfortně, tak tady musí sedět 1,20 m a vzadu možná tak 1,10 m. Je to prostě takhle na hovno. Je to každopádně dobré místo na odkladání. Jo, to jo. Ale je to přesně, tady sedíš a máš prostě komfort a i ten interiér je prostě všechno natlačený jo, tam. Že vlastně spolujezdce stejně nemá nic zajímat a toho řidiče by měl zajímat úplně všechno, což tady má. Člověk se tu prostě fakt cítí dobře a na to, že to jakoby všechno stejně natáhne na tebe, tak já tady mám úplně brutálně dost místa. Takže jako ten interiér úplně bezkonkurenční. Jo. To fakt vyhrál jako. Já si myslím, že tím se stalo i jako, je to jedna z věcí, proč se tam postal tak legendární kam. Jo. A hlavně toho řidiče to pohltí. Brutálně to pohltí toho řidiče. Ty si sedneš a prostě sedíš fakt jako v kokpitu a jako i ten
ten projev toho motoru teďka je takový, že to fakt se chová jak prostě stíhačka. Ještě to posloucháš, všechno to je slyšet, je to prostě, fakt je to boží. A úplně tě to pohltí a prostě máš tady svůj svět a jenom vidíš cestu a ten kokpit prostě. Jo. Vidíš to prostě, tady se na tebe všechno svítí, všechno jakoby, se dívá jakoby na tebe. Zvenku slyšíš prostě ten motor, těch projev, těch turb. Nemusíš ani rychle prostě a je to zábavné auto. Tohle je jakože zábavné auto, jak jsem říkal, tam to je strohé. Čistě na závody, tady s tím bych jel úplně kamkoliv. Zadní sedačky ve skle, jenom to jsme scéně říkali, ale to je prostě obdobné jak tady. Mm-hmm. Možná tam je trošičku tam víc místa. Tam bude asi víc místa trošku, ale samozřejmě neskusíme to, protože tam jsou ty debilní skořipy. Ne, jsou skvěle. Jsou skvěle. Ale i to, jakože na to, že to je prostě sedové sedačky, tak to není úplně jako... Ne, jako není to špatné. Já mám v plánu, protože Recaro dělalo edici sedaček do Supry. Mají takový retro design, brutální. Ty sedačky jsou dostupné, ale nejsou úplně levné. Takže zatím jsem je neřešil, ale chtěl bych je sem. Protože mají větší bočnice, mají ikonický nápis Recaro a mají takový oldschoolový design, prostě úplně, úplně to sem brutálně hodí. Musím na ně našetřit penízky, protože jsou fakt jako drahé. Každopádně po Honzovi ta Supra je mega zachovala. Je tady pár nějakých estetických věcí, jakože tady chybí madlo. Tady je trošičku praskla ta palubka. Není to nic hrozného. Chybí tu pár šroubků nějakých, ale jinak je to jako de facto úplně. A elektřina jako taková diskotéka. Sem tam to dělá bordel, ale jako nefunguje kámo ani kazetové to. To mě trošku mrzí. To mě mrzí. A musíme spravit antenku, aby vyjížděla. A však to ani nehraje to rádio. Nehraje. Podle mě ho tam Honza jenom vložil a zapojil elektřinu. Musíme to vyřešit. Ale jako, co si budem, já nevím jak to máte vy, ale já když se jdu svést jako svým sportovním autem, tak já hudbu neřeším. Já třeba musím mít hudbu. Fakt? Mě to jinak jako úplně nebaví. Ne. Kámo, já vůbec. Já jsem jel v tom, okamžitě jsem to tam dupkal. Fakt? Jo, já jsem si pustil rádio a jel jsem, já jsem spokojený úplně. Já to mám, kámo, takže já si sednu, pootevřu si to okýnko a vnímám to auto. Mě to brutálně baví. A nebo si to naopak zavřu, vnímám jenom ty zvuky toho motoru a toho, jak to všechno skřípe, kámo, a to. Protože je to prostě staré auto, chápeš? Takže já jsem za zastance toho, že radši bez rádia v takovém autě. Třeba v Mercedesu, v AMGčku, když se jdu projet, tak tam si klidně tu hudbu pustím. Tam to neřeším. Jako nebavím se o, jakože čistě, když jako fakt sedu jako fakt projet, tak to si taky nezapnu hudbu. Hlavně ale když v Top Gearu dělali průzkum a hudba brutálně ovlivňuje tvůj jízdní styl. Jo, to jo, to věřím. Jakože když si dáš nějaké drum and bassy nebo něco, tak to je konečné. No jo. Jdeme se pát na tu nejkrásnější věc tady na tom autě? Mohli bychom. Jakože já si tady toho úplně nejvíc cením, protože... Teda jestli myslíme oba to samé. Já si myslím, že určitě. Tak tohle pojede všechny, když jdu toho 15 vrací. Ne, jako co si budem, tomhle setupu, jak to je udělané, jakože vlastně on je to stock. Je to jenom filtr, vedení vzduchu, cooler a nalakované víko. Tak je to prostě porno. Jako já bych tady dokázal stát klidně hodně dlouho, akorát by ten motor byl potom bílý. Líbí se mi, že to fakt není napadané žádným tuzingem a není tady single turbo a je to prostě tak, jak to má být. Je to vlastně jenom přifouklé na počítači a udělaných nějakých pár úprav, jede to na jakou masteru a úplně bohatě to stačí. Není absolutně důvod se tady za nějakýma prostě brutálníma koněma a to uvidíte, až se půjdeme projet. Jasně, všichni mají tu Supru tak, prostě. Tisíc koní, tisíc. Obrovský výfuk, já to chápu. Kdybych měl nějakou Supru, která je prostě nějaký pelech, tak to z ní asi udělám, ale z téhle ne. Určitě, protože to ti dělá prostě radost a já jsem to de facto koupil od Honzy, ještě jsem s tím předtím rok jezdil a to auto nic nechce. Chtěl by expansku teda. No to bych chtěl. Tady máme expansku teďka udělanou. Ukaž. Yeah. Už ji řešíme, typci na to dějí přímo jako na zakázku takovou krásnou, ale prostě to je bezudržbové auto, jako my jsme nic neřešili nikdy, nikdy prostě. Prostě sedneš, nastartuješ, zahřeješ to a jedeš. Ten průběh je skvělý, výkon úplně dostačující. Jasně, mohlo by to jet líp, kamo. Ale zase, uděláš tady 800 koní, potřeš brzdy. Podvozek, zaziny, to nekonečný příběh. Teďka je to v tomhle stavu prostě úplně funkční auto a nepotřebuješ nic víc. Co se týká toho podvozku, tak vlastně tam byl předtím Tane. Upřímně, já jsem z toho auta byl zklamaný. No nezjel si s tím vůbec. Vůbec. Já jsem dokonce prohlásil, že to byly nejhůř utracené peníze, co jsem kdy dal. A nečekal jsem. A říkal si, že Supru chceš jenom kvůli tomu, že to je Supra, jinak bys to jako prostě nebral, že to není dost výkon. A nečekal jsem, že objednáme nový podvozek, kam a to auto se změní reálně o 300%.
Jakože nikdy jsem to nezažil, ale teď tomu věřím, že fakt podvozek dělá strašně moc, protože to auto se najednou stalo funkční, začalo být dotáčivé. A to byl největší problém. Byl. To auto vás chtělo zabít, ale ne tím stylem, že bylo super na jízdní vlastnosti, ale tím, že jste chtěli do zatáčky a to auto chtělo jet furt rovně a ne do zatáčky. Fakt to bylo špatné. A bylo to jenom tím podvozkem a rukama samozřejmě, že? Ale tak. Takže jsme tam dali BCčko na radu Filipa z Race Shopu. Filipe, tím ti děkujem. Kdybyste chtěli kdokoliv poradit autama, tak se určitě na Filipa obraťte. Filip vám rád poradí, ještě vám poradí s naším slovým kódem, který si tam můžete dát a budete mít slevu a poštu zdarma. Začalo to fungovat auto. Je to fakt super. Je to prostě super. Nastavili jsme trošku tvrdost, upravili jsme si to, protože samozřejmě výškově je to vlastně stavitelný. Jinak co se týká toho motoru, není to originál ze Supry GTEčko, ale to z Arista. Je to vlastně to, co měl Aristoteles. Zdravím Aristotela do Polska. Je to z Toyoty Aristo. Vlastně Honza ho objednal v Japonsku. Dovezl se do Švédska, myslím. Ne, do Nizozemska. Do Nizozemska? Mm-hmm. A tam se dělal. Tam se dělal a dal se tady do toho. Nevím, co já to říct. Jako vím, že tady v Česku probíhá víc staveb, které budou na single turbech a budou to úplně přeple přes tisíci koněvé bestie. A já to chápu. A vlastně bych si to taky udělal, kdybych si koupil nějakou takovou supru. Ale prostě tahle Makamo svoji osobnost zase, taková jaká je, tak taková prostě musí zůstat. Víš to, že jsem tam dal volant, ok, tak prostě volant dokoliv. Taká drbka tam může vrátit kdykoliv zpátky. Přesně, ale to auto je prostě dokonalé tak, jak je. A dělá mi radost tak, jak je vlastně už teďka. A vlastně s tím nemám problém. Jediné, co bych chtěl, tak ten samosvod. Jo, to bys mohl. Ale je halus, že oni vlastně Japonci, prostě budíky jsou do 180, že jo. A Japonci vlastně oni měli nějakou reguli, kterou museli dodržet, ať už maximální rychlost i výkon. A oni vlastně to brutálně poddimenzovali, takže ten motor byl třeba, teď si vymyslím, byl postavený a byl potenciálem udělaný třeba na 40%. Že on je sranda, že když třeba jezdíme do Německa jako se projet, tak vlastně vy dojedete ke 180 a vlastně ta ručička jede furt dál bez problému a je to vlastně úplně jedno. A prostě furt to jede dál. A ve Skylineu to samé. Ale ve Skylineu třeba, musíme to zkusíme drag race v nějakém videu, uděláme nějaký drag race, půjdeme se projet a tam dáme drag race. Protože já nevím, ale já si myslím, že Skyline zrychluje rychle, jakoby víc. Ne, já si myslím, že ne. Myslím, že ne? Ne, tak, záleží, jaký drag race uděláme. Jestli uděláme na nějakou kratší vzdálenost, tak já si myslím, že tohle to bude v pohodě. Že to zvládne a pojede to Skyline. Okay. Ale na větší vzdálenost to pojede Skyline, jakože Skyline vyhraje oproti Supra. Mně přijde totiž, že tady, co je problém u Supry, a toho jsem si všiml, to brutálně klame rychlost, ale nesmyslným způsobem. Jo, to fakt. Jakože Skyline, tím, že je otevřený a prostě tam sedíte prostě ve velkém prostoru, tak to tolik neklame tu rychlost. A ta Supra, jak se tam prostě schovaní, tak klame tu rychlost, že prostě vy jedete 120 takhle a připadá vám, že jedete 80. To je brutální. Ono vám ani nepřijde vlastně, že jedete tak rychle. Já jsem si říkal, tyhle ten budík ukazuje špatně. Neukazuje. Vím, že tady Honza nechával dělat brzdy, protože ty originál by to nezvládli, tím, že tam bylo GEčko. Protože vlastně podle mě spousta lidí si myslí, že Supra je jenom tisícikoňová, ale není. Supra se dá koupit i vlastně v verzi GE, což byla tahle originál. A je to vlastně bezturbová verze, která vůbec nejede, ale byla aspoň trošičku dostupnější a asi je furt dostupnější. A dá se to vlastně předělat na GTE verzi. Takže máte vlastně turbovou a neturbovou verzi. Kdybyste věděli, kolik byla pořizovací cena té Supry, tak byste si řekli, že to není možné, protože my jsme to s Honzou vychytali v době, kdy ty auta reálně stály. Já si troufám říct, že jak třeba dvojková oktávka, trojková? Nějaká trojková ojetá oktávka, no. To stálo, buď tohle stálo o 1000 euro víc, anebo tam to stálo o 1000 euro víc. To bylo fakt halda. Jakože to fakt se povedla prostě úplně halus a potom to celé vlastně vystřelilo nahoru. Ale samozřejmě Honza do toho nainvestoval vlastně ten motor stál víc než to auto, tak bych to asi řekl. De facto ve Skylineu, že to samé. Ale tam je kompletně okovaný, je tam vlastně nechaný ten samý. Taky je v tom samozřejmě nasypané, ale ta hodnota toho auta, i kdyby se to neudělalo, tak by se stejně třeba čtyřnásobila. No určitě, u Supry. Čtyřnásobek té ceny to má teďka. A to de facto to auto jenom stálo. Jinak co se týká těch kol, tak pro ty, co neví, jsou to worky VSKF. Já jsem si je strašně moc oblíbil, tyhle jsou teďka doškrkané, dojebané, ale řeším s jedním klučinou, co má v Polsku vlastně Supru na VSKF, Kašpa se jmenuje, tak řeším, že mi možná prodá límce a neumím prodat celé kola. Ještě uvidím, VSKF není nikdy dost. Takže co se týká plánu se Suprou, určitě přelimcovat kola, dát tam pořádný krásný leštěný límec, to vypadá dobře. Možná dáme dopředu jenom to lipo, které má vlastně tady tyhle odpory na ty části toho lipa, protože to bude vypadat mega dobře. A to je asi všecko, co víc tam dělat. Musíte to rozleštit, s Patrikem s vyleštěnou budeme ten lak dávat dokupy, protože by se to zasloužil, tam není co víc řešit prostě, sednout a jezdit. Musíme teda Patrikovi vyleštit až potom, co půjdeme jezdit na sněhu, jsem si uvědomil. Já doufám, že vám tohle video dalo trošičku nějaký názor
na to, jestli pro vás je Supra nebo Skyline lepší. Neříkali jsme to z nějakých technických parametrů, spíš jsme to řešili o tom, že v těch autech jezdíme a můžeme říct nějaký svůj pohled. Je fajn, že jste tady přišli ty Hane, protože mějí dva rozdílné názory. To je fakt úplně rozdíl. Což si myslím, že je super. Pokud chcete, tak pište do komentářů nebo dávejte like na tohle video. Mohli byste dát like, když to bude mít třeba kolik? 2500 lajků, tak vám natočíme další díl, ve kterém budeme projet Supru zase s Hanem společně, aby jsme vám ukázali ten názor toho, když se budeme projet. A pokud se vám bude líbit video ze Supru, budeme točit i Skyline. No a potom bychom mohli udělat i ten drag race v nějakém vlogu, že se budeme prostě jen tak projet a hodíme si drag race Supra versus Skyline. Takže doufám, že ti tohle video líbilo. Doufám, že se ti pomaličku, ale jistě začíná líbit nová garáž, která už za chvilku bude, a vidíme se u dalšího videa. Takže mějte se hezky a zatím čau. Pa. Little pussy get his waist, but do not hit my bitch. I might just hit his lip quick.